Tak já vás zdravím, přátelé, já jsem Drátinka a ano, opravdu máte na mých webových stránkách, že mám současně plný stav zakázek, protože já teď tady v dílně, já si tady spíš lámu nohy. Poněvadž mám tady svářecký stůl, na kterým teď sedí ta kamera, je to ten svářecký stůl nově udělaný, to je takovej ten opravovaný svářecký stůl. A dělám tady ten plůtek, jak jsem vám ukazoval, že jo? Jak jsem vám ukazoval, že tady stavím ten plůtek kolem toho záhonku. Tak ten plůtek mám daný stranou a mám tady takovejhlech 35, na tomhletom stole mám 35 těchhlech těch prkýnek. Z toho jsou udělaný ty plaňky na... na ten plop. Jo? Takže opravdu mám tady moc věcí a teď mi přišla velká zakázka. No a tady mám vysavač, který nemluví. Nebo snad mluvíš? Mluvíš? Nemluví. Tak nemluví. Tak jsme rádi, že nemluví. Tak. A... co s tím vysavačem je? Já ho zapnu. Prosím vás, always. Prosím vás, je to jenom vršek toho vysavače. Jo, je to prosím vás vršek toho vysavače. A já vám ten vysavač, abych to sem nemusel tahat celý, protože tohleto je celý ten mechanismus toho vysavače. V tom je motor, v tom jsou čudlíky, v tom je všechno. Dole, tady má být ještě asi takováhle část, takhle velká. A... tadleta, takhle velká část asi, ta je zásobník, jo? Ta je zásobník a má to mít nějaký tepování nebo co. Je to prosím vás... vysavač ETA Neptun. TPIO, nebo TPIO, nebo je, já nevím, jak se to jmenuje. Oni tomu taky dávají takovýhle prapodivný názvy, to je život tohleto. Ježišmarja. Může mi někdo vysvětlit, proč na té vidlici se dává jeden tenhle ten širší a jeden uší? Může mi to někdo vysvětlit? To je jako schválně takhle? To je nějaká blbost. No, a co jsem chtěl říct o tom vysavači. Ten vysavač svítí. Já nevím, jestli to vidíte. Ten vysavač svítí, ale nefunguje. Takže... rozmontovat. To není ono. Je to vyplý. Proto už nepřijímám žádný zakázky, jo. Takže... asi takhle. Tam je bordel.
Tam je motor. Tam je motor. Ale jak se k němu dostat? K tomu motoru. Prostě nevím velebnosti, no. Vidíte to tam aspoň něco? No, něco tam je vidět snad, no. Přihoším, já to trošičku malinko zvednu, ale... Já nevím, já tam fakt nevidím do té kamery, co vidíte, nevidíte. No, něco vidět musíte prostě, no. Ale... Tak to je jenom ucho, to tam můžu dát zpátky. Nebo jestli to mělo vliv, to ucho na něco? Ono to mělo vliv? Přesně sem jsem se chtěl dostat. Přesně tak sem. To je stopro nějaká součástka, bez který to zase bude fungovat, že jo? To je zase nějaká ta křápovina. Nějaký drát, jaký si tady mohl holej. Bude vám tam prostě vadit ta lampička. No já zkusím ještě změřit vypínač. Prostě. Neuvidíme na sebe skrz tento problém, no. Tady nastartovat. Už. Břízkot, je tam břízkot.
tady je to OK. Tak počkej, uděláme ještě jednu věc. Aj. Kdyby tam nešel prout. Tak to je motor. Přesně, ale toho by to mělo jít. Tady je motor. A kabely do motoru jsou... jsou tadyhle a... teď mi zazvoní někud vypad drát. Já se z toho zblázním. Tady je to dobrý. Cože, ale... tady je to dobrý. Tak druhou stranu a ta bude v hajzlu. Protože tam vidím nějaký nesmysl. Já nevím, která bude tam. Tebe tam bude skrát? Aha, já měřím něco jiného, aha. Ty vole, tam bude pojistka. Pojistka motoru, ty vole, já už to vidím, kurva. Jestli tam najdu pojistku, jak mi platíte pivo, jako fakt, že jo. Co to je? K motoru mi... to zní jako poplach. Tam bude něco blbě. Takže bych měl až takhle? Poslouchejte, jo. Tady to píská normálně, stejnoměrně. To je, jestli to bude vypínač. To abych natáhl novou elektriku u toho, nebo já nevím. Hej, je to dobrý. Tak motor je dobrý. Tak do motoru elektrika jde. Tak v čem je, vole?
jako problém. Tak tady je to dobrý. A buď to tohle vypínače, nebo to je v té kabeláži. Odpojil jsem motor, jsem zvědavý, čím to bude. Pokrese Chrudim, tam je také nehoda, další nehoda je u Srbic, pokrese Teplice, další silnici na Moldavě, pokrese Teplice opatrně, dávejte pozor, je to Moldava v Krušných horách, kousek od kostela navštívení Panny Marie, je hlášena nehoda a komplik je dopravdu. Další v Českých Budějovicích na silnici 14539, je tam v Hakových Borech hlášena nehoda dvou vozidel, sice bez zranění, ale komplikují dopravu. Na Praze 4 na Podolském nábřeží je také nehoda, komplikuje dopravu, ale na to na 88 km je porouchaný autobus v odstavném pruhu. Je označen, takže se tam zpomaluje a vybočuje do levého pruhu opatrně. Šťastnou cestu! Nefunguje! Prdele, pojistky skurvený! Tohle nikdy nedělejte, jo. Tohle je fakt nebezpečný, jo. Tak. Jdem vyhodit další pojistky. Kterým drátem to bylo? Tímhle. Ty vole, v tom motoru je skrad do piče. To třídit se všeho dobrého. Ty vole, tak on je tam překoplej nějaký kabel. Tak já musím udělat celou novou elektroinstalaci. On je tam překoplej kabel. Ty brďo. Takže dvakrát schodíš pojistky, než přijdeš na to, čím to je. No. No to je volovina. Vidíš to? Jo. A proč zase nejde elektrika? Já se na to můžu. Ale funguje. Tak je to jasný, je tam překoplej kabel. Jo, tu žárovku jsem měl připojenou tam, kde vedly ty kabely z toho motoru.
A ještě chci teda poděkovat divákovi, nevím, co to bylo za diváka, který mi poslal takové, já vám to sem vyfotím. Moje logo vyřezané takový z plechu. Samozřejmě, že za to moc děkuju. Děkuju moc divákovi, který mě takhle dobře podpořil moji tvorbu. Schodil jsem asi pětkrát svařovnu a třikrát dílnu jsem schodil. Jo, tady s těma jističema. A je to pravda? Znáte dráťu, všechno spraví. Na začátku videa bych mohl dávat takovýto z ty pohádky z toho Božka Stavitele, jak tam je to. Dokážem to opravit? Jasně, dokážem. A ta odtahová služba, ne to modrý auto, taková ta odtahovka, ne vždycky. No, snad. To by tam sedlo úplně přesně. Ta muzika, znáte Božka, všechno spraví, tak znáte drátěnku, všechno spraví. Já jsem montoval plot a pojďte, jak vypadají moje ruce, jako kdybych se hrabal někde v autě nějakým. No tak jo, přátelé. Tak on je regulárně v čoudu přívoďák. Normálně tuhle ten špagát. Ten je regulárně v čoudu. Protože já jsem to do toho zapnul, napojil jsem ho na motor a ono to nešlo. Říkám, co s tím je? Tak to mi vypadl zas nějaký drátek tam někde u motoru. Se mi něco odpojilo nebo tohle. Nic. Tam nebylo odpojenýho nic. Vzal jsem si tenhle cancour a zapojil ho k motoru. Přímo k motoru, protože vím, že ten motor 100% jde. A ten motor začal chodit. Ten motor se rozeběhnul, já tam připojím tohle, ten motor se rozeběhne. Připojím tam tohle, ono to nejde. Já myslím, že to je nějakýma těma drátkama v tomhle. Že se tady vysypal nějakej, když to řeknu, nějakej tady tenhle ten mini dráteček. Ne. Ne. Ono to možná ještě tím drátečkem bude, jo? Ale normálně on mě nechce poslouchat přívodní kabel. Tyjo. A přitom člověk, když řekne, že proud do toho jde a vypínač se rozsvítí,
že ten přívodák bude v pořádku, poněvadž kdyby nebyl v pořádku, tak by asi nešel. Jak vidíte, tak funguje i poškozený, no. No schválně zkusím vzít měřák a propípnout ho. Schválně ho před váma ještě propípnu. A jestli to bude pípat, že to je v pořádku, tak já jsem normálně absolutně přísahám Bohu, že já jsem čínský bůh srandy. Regulárně přísahám Bohu, že jestli to bude pípat, tak já jsem čínský bůh srandy. Fakt, že jo. Je to má druhý konec. Aha. Momentíček, trochu montáže. Rozumíš tomu? Nerozumíš tomu, ty jo. Ne. Jo? A jo, jsi na to. No jo, jedna žilka odešla. No jo, ona odešla jedna žilka, ale kde? Kámo, jestli to odešlo ve vidlici, tak já mám vyhráno. Chtěl jsem to zabalit, ale kvůli vám chvíli budu pokračovat. Modrý. Modrý. A ta hnědá byla špatná. Ty vole, ono to bylo ve vidlici. Ty kráso, no tak já mám vyhráno, já mám víc štěstí než rozumu. Ty kráso. Tak ono to bylo ve vidlici. Ty brďo. Kurva, já bych si tím mohl živit, opravdu žiju, že já se líp neučil, mohl jsem dělat servismana v Elektru. Hlavu bych na to měl. Tak teď se modlete. Tak. Jajajaj. Budu vidět. Tak, teď to jdeme zapojit do vysavače. Já nevím, jestli mě bylo vidět, takže vidlice je vyměněná. A ten kabel by měl být dobrý. Jak málo stačí k dětský radosti. Jak málo.
No a teď to vstavit, no. Nevím. A zkusíme ho. To tam je někde zkrát. Tenhle funguje. Bum. A jističi v čoudu. Tak to je chyba. Tak něco drničí. To má takhle drnčet, to typování, to je blbost. Asi jo, no. Asi jo, no, asi to má. Asi to je tam nějakej čerpadílko. Možná jo, tak zřejmě jsme to spravili, no. Tak nakonec to funguje.
Já bych vám ukázal, jaký je černo nad náma, ale on je to moc, moc jako velký. Moc velký rozhled. A jak už jsem řekl, i kopretina v trávě má číslo popisné. Tak nechci, aby někdo navštěvoval jako bez mýho vědomí moji adresu. Když už mi teda chce poslat nějakou podporu mojí tvorby, tak samozřejmě, že vám za to děkuji. Ale vždycky se mnou domluvte, co a jak, proč, nač, kdy, proč. Jasný? No. Proto vždycky říkám, pište si o adresy, pište. Já vím, že dneska poštovný a takový to jsou drahý věci, ale prostě. Musíme se s tím nějak smířit, aspoň podpoříme Českou poštu a budeme mít. Já nevím, já proti České poště nic nemám, já jsem s ní spokojený. Já nemám na co si stěžovat u České pošty. Jo. Ty vole. Tak já jsem opravdu už čínský bůh srandy, ono to bylo přívodňákem. No to mě nebudu sprostá, jo. Chápete to? Ono to bylo tady tím. Tak já se tady morduju s mašinou, mám ji rozebranou do posledního šroubečku, abych jenom zjistil, že jsem blbej a neumím se změřit přívodňák. No. To je prostě. Já už jsem jak ten Killeros, ten taky, on si rozebral celou řídící jednotku u svářičky a pak zjistil, že to je nějakým spínaným zdrojem hned tadyhle za přívodňákem. No prostě se stane, no, prostě jako, prostě už jdu po paměti, už asi co s tím zhruba může být, že jo. Tak někdo mi přijde, svítí to, ale netočí se motor. No tak co s tím asi bude, tak tam bude nějaká pojistka na motoru, která odešla, že jo? A vůbec vás nenapadne změřit přívodňák, poněvadž, abych změřil přívodňák, tak by to muselo přestat svítit, že jo? A jelikož tady svítila kontrolka na vypínači, že to je, že jako je to puštěný, no tak prostě, jak vás, podle čeho vás má napadnout, že máte změřit přívodňák, když do mašiny elektrika jde, ale netočí se motor, že jo? No tak když se netočí motor, tak tam bude nějaká pojistka, která tomu brání, aby se ten motor roztočil, že jo? Tak jsem hledal po pojistce, pojistku jsem nenašel, no tak jsem hledal tam přeštíplej nějaký kabel. Ten jsem nenašel. A chyba se objevila tam, kde byste ji neuhádli. No ale... Drátěnka. Opravil to.